Ahoj, vítáte Mily u Mily vlogu číslo 6. Jsme na čtvrtém a koncovém posledním oficiálním Majálesu. To je Majáles Ostrava. Stage už stojí, všichni jsou ready. Všichni jsme trošku rozlámaný po brněnském Majálesu, který byl obrovský. Ostravy budou mít takovou jakoby premiéru, takže tak jak v Brně. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Line-up heavy a je obohacený velkýma legendama. Ty legendy jsou ze Slovenska. To je Kontrafakt, na ty mám speciální úvod připravený. Jsem zvědavý, jaký bude crowd, jak to tady v Ostravě vlastně všechno funguje. Spal jsem asi 4 hodiny, ale i tak to dáme na full. Boom, banger, bude to krásný a já doufám, že si užiješ i tenhle ten poslední Majálesový vlog, ale další vlogy budou taky. Takže vlastně stay tuned, zůstaň tady s náma, užívej si dnešní den z pohodlí domova. Ještě jedna rychlá vsuvka, kterou jsem zapomněl říct. Naše kamera už normálně nezvládla všechny ty vlogy Bangra a oheň, takže dnešní vlog bude speciální tím, že je celý točený na telefon. Jsem zvědavý, jak to bude celý vypadat, ale i přesto věřím, že si to užiješ, proto tady s Domčou, který je právě za kamerou, Dominik 27, uděláme všechno pro to, aby si to užil. Takže pojďte nastartovat ostravský Majáles. Ostravu, jdeme to dneska nastartovat! Cvičíme, aby nám nebyla zima, břišní svalstvo, od produkce to, pracujeme, tohle je bomba. Protože světlo na Radio Spin Stage přinese Maxi Pesadori! Kámo, 8 stupňů je venku, léto v opalovačkách, kretem. Říkali přijdeš na pátu, říkám, že spíš ne. Chápeš, že já pracuji spíš vyspí, ty říkali, že zůstane ještě do rána, že spíš ne. Pokud že já hrál, když kalíte. Zapěta mi je balinu, ona je stovka jako GTA a ona to ví. Sleduj jak vedle mě, nikoho nevidíš. Já ona myslím celou noc a čistě. Náhodou se příště netváříme ten bytě. Hej, ona je stovka jako GTA, já jsem v ní. Spolu budeme naše svítání. Ona mi chce se rozletí, nejdou si drky a pak už jenom šutání. Teplota se nezměnila, na stage už je Kali. Ostrava se začíná plnit, přiletěly mi brýle. Takže děkuju za dárek. Takže máme tady pódiového technika a dráteníka. Co znamená dráteník? Je ten člověk, který běhá po pódiu a vlastně stará se o to, aby to fungovalo. No? Tenhle člověk vždycky zařizuje mikrofony, běh celého festivalu. To byl největší faka. To se posralo. Kde ho vydošla baterka v kytaře? Ne, to se stalo, to se si ani nevšim. A dohrál to? Jo, podměně všech kabelů a veškerého, tak se zjistil, že jde baterku. Děkuji ti, až se ti dá dneska. Tak dneska to zvládne, určitě.
u ostatních budu žádné vidět, až pro mě přijde, kdo tohle krvácí. Tak to se pozná, že jsi v Ostravě. Kdo tohle krvácí, kdo tohle jsem čel, chceš mu ještě po mně něco chtěl. Já můj mohou tu mě vítat, co se týče hov, co mám i svou, kdo mě zvíče, kde můžu. Mám rád její parfém a víc její tělo, chci na ní hrát jako na violončelo. A venku padá dál, kurva hala jsem se svést, vedle žádný kosa šel, trochu vyšší si ten hrát. Já jsem unavenej, vole, jak urocený chvál. Jsem já, nula spánku, ale i tak 200% Sergej, úžasná show na domácím prostředí. Velký respekt před příchodou, brutální hype. Dámy a pánové, nezastavujeme. My pokračujeme. OK, takže jsme u další části dnešního vlogu. Dnešním hostem je Ego. Čau. Jak si užíváš? Je to obohacený dnešní majále s tím, že vystupujete i vy. Vy jste včera vystupovali na After, tam jsme taky. Jo. Jaká byla atmosféra? Skvělá, my jsme byli na After i v Prahe. A bolo to po, ja neviem koľko, my ideme s Maja Lesom už asi 5. rok a stále rastie tá akcia, takže je to jedna z najlepších akcií roka a čo sa týka crowdu, neviem, či to nie je akcia roku. Ja si myslím, že je to možná aj najväčší akcie roku. Tomu ver. Chystáte aj vy s Kontrafaktem jednu obrovskou akciu v roce, že? Jasne, to ver. Tomu ver. 23. Semenbra, a.k.a. Září, v O2 Arene Kontrafakt, najväčšia hip-hopová show, jaká tu kedy bola. Ja sa ešte zeptám, jak sa cítiš letos ako porodce? Celkom v pohode. Počkaj, to je moja expertíza, najväčšia hudba, chápeš? To je niečo, k čomu viem fakt povedať veci. A mne sa zdá, že všetci ľudia akože hovoria svoje, nemyslím ako porodcov, ale celkom, keď sa bavíme o hudbe s kýmkoľvek, takže málo kto to vidí tak, ako to vidím, lebo málo kto bol tak hlboko. Ego, moc krát ti ďakujem, teším sa na show, na auto arénu, ať sa daří taký deň. Na radosť main stage, za malou chvilinku přichází rychlej kluk, prezident Duk Mexico, před sebou Kontrafakty. Rytmus už by tady měl být, když Jany s Ego už tady s námi je. Lidi jsou nadržený. Jsem zvědavý na tuto legendární show, legendárního Kontrafaktu. Bude to huge, bude to velký. Stay tuned. Na Kontrafakt je zpět, vaří tady tý chvět, před tým hlavní čas jsou tak, aby se mi to jere. Ostrava pomenu Kjore, zdravím vás Frisky a máme na Slovenská republika. Keď jazdíme my, každý darmo sa brinčuje, lebo jazdíme tak, jak to jeho minča miluje. Keď naši ten podľa srdko na techo, tak vyzujeme. Na mesiac odpali Viktor Šín!
Červoní nebe rozjemou hlasná, z dějiny vidět, tak si důvod všechno je kloská. A to bylo docela malý, ne, tady. Jasně. To bylo hezký. Bylo to hezký. Mám slzy. Slyšel jsem nějaký zvěstí, že bych mohl být i prej v Plzni, že si to někdo přál. Uvidíme. Takže, toto bylo ostravský Majáles. Já teď nastupuju do auta i s tady panem kameramanem. Jedeme do Prahy, protože zítra vysílám. Díky tobě, že jsi dokoukal celý vlog. Díky, že jsi to užil. Doufám, že jsi dorazil na nějaký zastávky Majálesový, doufám, že se vidíme na dalších shows, který uvidíš na tom dalším slajdu samozřejmě. A díky interpretům, který jsou famózní, hlavně fans, ty vole, který dělali brutální bordel a udělali obrovskou komunitu, která strašně dobře funguje. A já jsem hrdý na to, že můžu, ty vole, moderovat takovýhle akce, dělat bordel, že lidi dělají bordel, takže díky moc, stay tuned.